Pišovského poprosím rovnou, kdo máte dotazy, můžete se ptát. Díky. Vzadu Lukáš Michalík. Trenére, dobrý večer. Tak jaké jsou pocity po takovém zápase, když v prvním poločase jste vlastně byli jasně lepší, srovnali jste a pak se to tak sesypalo? Dobrý večer, tak samozřejmě jako musím říct, že za sebe, že nejhorší možný pocity, protože vlastně v tom druhém poločase bylo snad všechno špatně, kromě tam snad chyběla ještě penalta, aby jsme udělali penaltu, jinak tam byla spousta vlastně špatných rozhodnutích, spousta takových negativních momentů vlastně v tom zápase, takže přesně jak říkáte, my jsme v té první půli byli hodně nebezpeční, dobře jsme vstoupili do toho zápasu, troufnu si říct, že jsme svým způsobem mohli i diktovali to tempo toho zápasu, měli jsme vlastně dvě velké šance za stavu 0-0 a místo toho vlastně dostaneme gól z 35 metrů a prohráváme 1-0. To nás na chvilku jako zastavilo, rozhodilo, pak ke konci jsme se zase zvedli a měli jsme vlastně čamem zase další vlastně velkou gólovku, kterou jsme proměnili na konci poločasu, vlastně po krásné akci se nám podařilo vyrovnat 1-1, takže jsme do toho druhého poločasu, i když jsme tam už v tu chvíli přišli u jednoho vlastně zraněného hráče, tak v té druhé půli jsme to chtěli strhnout to vítězství na svou stranu a místo toho prostě přišli hloupý vlastně dvě rozhodnutí u třetího gólu, pak vlastně červená karta plus hned do toho dvě další zranění, takže vlastně během 15 minut se nám to v podstatě sesypalo, nás bylo jednoho míň a minus zraněný hráči a dva inkasovaný góly, pak už to pro nás bylo hodně těžký a přežili jsme tam nějaký vlastně další šance. Škoda, že z těch dvou náznaků, který jsme měli, že jsme ještě nedali gól, aby jsme poděkovali fanouškům, kteří sem dorazili a kteří fandili skvěle celý zápas a podporovali nás celý zápas a i po zápase, takže bohužel ani to jsme nedali, tam chyběl jednou krok, jednou nám to vlastně vyndal ten hráč vlastně mimo, takže ty pocity jsou prostě hodně samozřejmě špatný, protože je to prostě prohra, jsme 4 góly a ten druhý poločas byl prostě poločas hrůzy ze vším všudy a my se prostě teď musíme dát dohromady a zvednout se v neděli hrajeme znova a musíme se dát prostě dohromady, protože to samozřejmě není v této chvíli jednoduchá situace a zase nás to musí posílit směrem prostě k neděli a musíme se vrhnout prostě do dalšího zápasu, být připravený. Coach, σχολιάστε το γεγονός ότι στο πρωτάθλημα της Τσεχίας είστε πρώτοι με 7 βαθμούς διαφορά, έχετε σοβαρές πιθανότητες να είστε πάλι πρωταθλητές. Σε αντίθετη περίπτωση στην Ευρώπη, χωρίς νίκη, χειρότερη επίθεση, τρίτη χειρότερη άμυνα. Γιατί αυτή η διαφορά, πού οφείλεται αυτό το πράγμα, έχει να κάνει με τον τρόπο αντιμετώπισης της Ευρώπης και του τοπικού πρωταθλήματος ή τελικά αυτό είναι το επίπεδο του τσεχικού ποδοσφαίρου? Ευχαριστώ. Já jsem omlouvám, to bylo strašně zmatený, takže já tomu rozumím jenom části, že nevím, jestli odpovím správně na to. Samozřejmě jsme do toho ročníku vstupovali s tím, že nebo každý zápas hrajete tak, abyste ho vyhrál a před každým zápasem chcete vyhrát a nám se to nepovedlo samozřejmě v 8 zápasech, což je v některých zápasech jsme k tomu měli blízko to, že nás trápila a trápí ta produktivita v těch evropských zápasech, to je pravda, to bylo vidět i dneska. To vlastně, co jsme nedali prostě v prvním poločase, takže na takhle těžký zápasy prostě musíte vepředu prostě víc proměňovat ty šance, být efektivní a nedělat tomu, abyste byl úspěšný, tak hrát třeba jako na talentě a nedostávat prostě takový góly, jako jsme dostali dneska, nedělat takovýhle rozhodnutí a kdyby dneska si myslím, že to bylo v prvním poločase bylo vidět, že jsme dokážeme i s tímhle týmem prostě být lepší, takže věřím, že kdyby jsme hráli třeba 5 zápasů, tak
v těch zápasech budeme prostě výrazně lepší. Dneska jsme v tom poločase z mýho pohledu měli vést 3-1, byl by to prostě jiný zápas, takže asi takhle a my samozřejmě budeme zase pracovat na tom, aby ten tým byl v příštím roce silnější. Lukáš Svoboda se hlásil. Asi první Tomáš. Tak jedno, Tomáš Mach, jestli máme telefon. Dobrý den, trenére, večer teda. Mám 2 otázky. Nejprve se tam, jste říkal, že se kupili zranění vlastně v tom zápase, tak jak to vypadá, třeba už máte nějaké informace, jak to vypadá směrem k neděli a zeptám se ještě na tu červenou kartu pro Honzu Bořila, jestli jste s ním o tom mluvil, vlastně, jestli budete to vyčítat jemu, nebo spíš Lukáš Provod mluvil o tom, že tam byla zbytečná ztráta a že se to celé vlastně sešlo špatně. Děkuju. Jo, dobrý večer. Tak vlastně Chali střídal nuceně o poločase kvůli problém s lítkem. Iggy vlastně střídal kvůli problému ve stehně, vlastně v zadním stehně a vlastně ze Sáďou to nevypadá vůbec dobře. A vlastně po tom zákroku Choras taky je hodně otřesený, takže my se na toho nezapomněl dneska v tom výčtu. Teďka rychle, takže to byly tyhle ty věci, s Honzou se nemluvil, ještě jsme se neviděli, ale samozřejmě zase hasil situaci, o který se bavíme furt, prostě přihrávka, vlastně ztratíme míč, který my máme na půlce a vlastně ho hrajeme zpátky dozadu a namažeme soupeři vlastně do breaku a pak je z toho ještě červená karta, takže to jsou ty vlastně špatné rozhodnutí, o kterých jsem vlastně mluvil. Ten gól první byl nádherný, ten hráč tu trefil fantasticky, to prostě fotbal přináší, ale prostě druhý a třetí gól byl absolutně, prostě tam tomu předcházely strašné chyby. Vlastně u druhého gólu nedostoupíme, vlastně tady v souboji hráče na půlce, jsme u něj pozdě, což se nám první půl nestalo celou dobu, pak ten souboj vlastně prohrajeme ještě vlastně u té liney, ten hráč se dostane úplně zadarmo vlastně k nám a v situaci, kde máme daleko důraznější a je z toho roh a z rohu zase další stejný nedoraz ve vápně a gól z rohu, takže ten soupeř si vlastně první půli nevypracoval, nebo do toho stavu 2-1 si nevypracoval vlastně žádnou šanci, dostali jsme gól ze 2 rohů, z jednoho rozehraného, z druhého vlastně dohraného boxu a to samý předcházelo tomu třetím gólu, prostě tam jsme měli hrát jednoznačně nahoru a hraje místo toho dozadu vlastně a je z toho vlastně červená karta, během 7 minut dostaneme 2 góly, červenou kartu a 2 zranění hráče, takže si za to prostě můžeme sami jednoznačně a to jsou ty rozhodnutí, o kterých jsem mluvil, které se trestají na všech úrovních a tím spíš tady prostě v lize mistrů s takovýma vybavenýma technickými hráčima. Díky, Lukáš Svoboda, pak případně poslední dotaz. Také byli jsme u těch zranění, vám se nebo kvůli tomu v podstatě úplně rozpadla obrana. Dneska to bylo vidět, že vlastně Boží třeba úplně nestíhal na stoperu, pak šel dolů. Máte třeba v hlavě, jak byste to postavil o víkendu proti Pardubicím, protože jestli vám budou chybět 3 stopeři, tak to je velký zásah. No, dobrý večer, máte pravdu, tak v podstatě my jsme začínali, nebo vstupovali jsme do té sezóny se 6 stoperama, máme jednoho teďka v tuhle chvíli, když připočtu ještě Holy s Vlčákem, vlastně, kteří zůstali v Praze. Takže samozřejmě se mi to unílalo, protože my jsme ten zápas hráli vlastně ve trojce vzadu a končili jsme ho vlastně ve dvojce za šilkou vlastně na stoperu. Takže to jestli určitě bude muset řešit, jestli musíme rychle vyhodnotit, proběhnout nějaké vyšetření a zjistit, jak dlouho prostě ty zranění, jak dlouho ty zranění budou a jestli to nějakým způsobem prostě ještě stihneme řešit prostě nebo ne, protože u Holyho to je prostě v rámci týdnu Vlčáka taky a to samozřejmě u Iggyho s Chalim to asi nebude jinak, takže myslím, že stejně do Pardubice budeme muset prostě poradit, tady ten tým nějak absolvoval přípravu, budeme to muset nějak prostě vyřešit, teď se mi to v hlavě hodí celou dobu, co ten zápas vlastně skončil, už musím říct, že během konce druhého poločasu jsem vlastně na to myslel a to nám ještě dohrával Doudis, vlastně, který jsme byli domluveni, že bude hrát 60 minut, ještě o půl jsme se o tom bavili, že to je 60. důlu. A asi jste viděli, jak to měl plný zuby vlastně na konci, ale musel tam pak zůstat, takže teď to rychle v hlavě počítám, jsme snad plus Jura, snad se mu v Praze nic nestalo a budeme to sčítat a prostě Pardubice jsou za 4 dny
stejně to bude muset odehrát s tím, co je tady, ale musíme si to vyhodnotit, jestli třeba nestáhneme nějakého hráče, nebo musíme první v tuhle chvíli vidět, jak dlouho ty absence jsou a pak uvidíme. Poslední dotaz, Zlatko, ještě Lukáš Michalík. Jste Ligu mistrů zase zakončili bez výhry, což byl nebo je pořád váš velký cíl, tak jestli je to pro vás už trochu frustrující, jestli můžete obecně zhodnotit vlastně to účinkování v téhle sezóně Ligy mistrů. Díky. Dobrý večer, tak frustrující to je samozřejmě, tak je to jeden z cílů, o kterém já mluvím, který vlastně my nemáme, Slavia na to čeká přes 20 let a vlastně je to druhý ročník, kdy jsme vlastně bez vítězství a samozřejmě dneska jsme si myslím před tím zápasem cítili zase, že je to šance ten zápas prostě tady vyhrát a i tak vlastně ta první půle tak probíhala. Místo toho odjíždíme s porážkou vlastně 4-1 se 4 gólama, v podstatě zdecimovaný, tak bylo to víc frustrující to je a jediné, co s tím můžeme udělat, je motivace do další práce, budovat prostě takový tým a takový kádr, aby ty zápasy zvládal. Myslím si, že jsme byli hodně blízko první zápas doma s Bodem, my jsme vedli 2-0 v nějaký 76. minutě a tam vlastně taky střídal holy vlastně nuceně a dohrávali jsme to taky v jiném složení, dostali jsme na konci 2 góly v posledních 15 minutách. A pak jako upřímně možná na talentě zápas 0-0, kdy tam v těch dvou šancích v té druhé půli jsme, mluvilo by to se štěstím, ale třeba tam jsme na tu výhru si mohli sáhnout a jinak jako upřímně si musíme říct, že v těch zápasech ty soupeři byly prostě jednoznačně lepší a ty výsledky, když jsme třeba měli sympatický jako poločasy nebo pasáže, tak jako ten fotbal se hraje prostě 90 minut plus nastavení a upřímně si musíme říct, že v těch zápasech prostě žádným jsme nebyli schopní vlastně čelit 90 minut prostě té kvalitě toho soupeře, tam prostě přišlo nějaký okno, nějaká únava nebo časem se nám prostě prosadili, takže to je věc, na který musíme zapracovat, to je prostě o té celkové kvalitě prostě a o tom, že když ty nějaké absence přijdou jak dneska, tak aby ty hráči v kádru nahradili líp, jak třeba dneska Bodži tu šanci dostal, bohužel prostě mu to moc nevyšlo ten zápas a takže je to třeba poučení do budoucna mít kvalitativně třeba širší kádr prostě na tuhletu soutěž a pak jednoznačně prostě proměňovat ty šance, když si je prostě vytvoříte, to taky bylo dost v těch zápasech, takže jednoznačně musíme říct, že prostě jsme chtěli mít víc bodů, chtěli jsme mít určitě vítězství, chtěli jsme mít víc gólů a v té soutěži, takže nám to si myslím ukázalo to, že musíme být na tuto úroveň prostě lepší, než jsme byli, to si musíme přiznat a v některých zápasech to bylo jako málo od nás, v některých zápasech jak třeba s Barcelonou doma nebo v určitých pasážích s Arsenalem prostě se nám daří tu hru kontrolovat nebo být vyrovnaným soupeřem, ale pak má ten soupeř prostě donutí do situace, kdy inkasujeme, takže to jsou věci, prostě, které na tuto úroveň se jednoznačně musí zlepšit. Díky trenérovi, díky vám, hezký večer, thank you, good night.